Nechaj si ho ty, lebo ja podľa mňa dostanem ešte niečo. Muna malinko zmizel. Muna. User in your channel time down. 1, 2, 3. Takže jmé jméno je to Šeda, vítejte u Kvepl, ne, my jsme jenom se Are you sure about that? Jsem tady s Moonem. Čauko. Dneska si dáme jednu nejlepší challenge, která mě napadla jen tak z hlavy. A to je? Já na to nemám název, takže já to musím popsat. Dobré, no tak já to pomenujem Inverted Mouse Challenge. To v podstatě je o tom, že keď jste pravák, no tak musíte ľavou rukou ovládať myšku a bude to hardcore, takže já jsem si to teraz dal. Takže pravou rukou budem ovládať klávesnicu a ľavou myš. A bude to celkom sranda, pretože pravou VASD a na medzerník tam šádne nie je zrovna najlepší napad, ale tak whatever. Oh shit, já jsem si to ty kokos, tak to nejde. Mám jednu takú srandu, že mohli by sme si vyskúšať nejaké island a potom by sme mohli skúsiť jedna versus jedna a uvidíme, že ako nám to obidvom pôjde. Holy shit. Pekne, nie. Ja budu chodit ako kdybych hral poprvý Minecraft. No takto som sa hýbal, keď som prvýkrát hral Minecraft. To je taká blbosť. Oh, počkej, ja nevidím klávesnicu cez mikrofón, ja si to musím takto posunúť. Mám jump boost. To je super, to ti moc pomôže momentálne. To ja práve vôbec nebyl. Nie, toto nebol najlepší nápad točiť. Ja mám helmu pre teba, s Lucky Blockom mi to spadlo, takže tu máš helmu. Trvujem si toto nasadiť na seba. Počkaj, shift, tak. Ja vlastne nemôžu chodiť. To je impossible challenge, počkaj, ja tu ešte mám u sebe Lucky Block. To je truhla, mám luk. Máš luk? Nechaj si ho ty, lebo ja podľa mňa dostanem ešte niečo. Muna? Dobrý, tak Muna malinko zmizel. Muna. User in your channel timed out. Jo, aha. Nevadí, jdeme sami, já... Ne! Prosím! Takhle, jej. Au! Dobrý, než dorazím, tak si dáme 1v1. Ale asi, ne, nebudu to hrát se v pětku. Ježišmarja, to je prostě hodně špatný nápad tohle challenge. Bum. Ahoj do videa. Pojď, prosím. Ne. To je tak strašně špatný. Ale ty nechceš vůbec fightit, kapo, prosím. Proč to nemáš youtubera? Kamá dělat nemůžu vyrát, nevím, zeptej se bohyho, nebo kde mají to server? Bozy bohy, šup, youtuber. Oh damn. Pojď, yes. Hlavně žádný polívky, prosím. Já vím, že já neumím fatit, já vím, že ne, já vím, ale prostě takhle to nejde, já to ne, to fakt. Ne, fakt reálně, zkuste si to někdy sami, jaký to je prostě, když jste pravák a hrajete na levý ruce. To je prostě úplně, to je úplně něco jiné. Dopí. Budu mi právě vyplý elektřinu. 2000 years later. Počkej, buď... Kde seš, Muna? Jsem, to jsem. Zvedni hlavu. Ty už taky. A potom by... Pojď Team Black. Okay. Chápeš, že jsem vyminul 300 coinů len tak prostě, lebo mi spadla elektrika. To je smutný. To je dost smutné. To, kto mi chce prispět na záložný zdroj, no tak určitě s tímhle dvátím. Napiš Mejrovi, ten ti ho koupí. Tomu Romanovi. Tak on má veľa rubľov a mi to kúpi. Dobre, ja už som si klasu vybral, dobre, takže uvidíme, ako nám to vydarí, uvidíme, aké budeme skilly v PvP a wow. Ako sa nám vydarí celá tá hra. OK, šprim mám zapnutý a teraz ideme, počkaj, teraz musím kopať týmto, áno? Hne, to je dosť divné, akože dá sa to, hej? Nie je to zase také ťažké ako No Monitor Challenge, ale tak dá sa to. No Monitor Challenge, co? No to som točil, presne, ja som sa pripravil do arény, aj podľa zvukov som sa
sa proste pohyboval. A podarilo sa mi vybrať dačo z čestky, áno, to je zase pokrok, áno. A my sa teda môžeme už sústrediť konečne na hru, lebo ja fakt neviem, že čo práve teraz robím. A dobre, kopiem Rudy. Tak kopu dolu. Oh! Wow. Mám nejaké tie, počkaj, čo je tu včera. Dobre, mám už, okej, helmu už mám, zoberiem si. Dúfam, že mi zase nevypoja elektrínu, lebo kebyže mi vypoja elektrínu, no tak fakt. Toto video nevidíte v podstate, kebyže mi vypnú elektrínu, lebo OBS-ko to nahráva tak, že proste neuloží to, áno. Action to uloží, hej, lebo Action má taký blbý kodek, ale OBS-ko to neuloží. Lebo ja proste natáčam přes Action. Vieme, kebyže spadne elektrika, tak ty to máš v podstate. To jo, ale okay, mám blbý kodek. Počkaj, ty nahrávaš Full HD 60, Full HD, Full HD 60. No, tak kebyže nahrávaš 4K, alebo niečo podobné, ako napríklad ja pri minifilmoch, no tak ten kodek by ti moc nepasoval, lebo to je niečo strašné, ten kodek. Počkaj, mám tu takú, že ping-pong a to má knockback, ti poviem, aký to má knockback. Knockback 4, takže toto sa moc ti hodí, takže tuto máš a môžeš to využiť. A nemôžem skúsiť to, že ty bys, jo vlastne ty do mňa nemôžeš to, vieš? Ja, áno, ja do teba nemôžem. Že bys mňa tak nejak boostnul tamhle na ten spawn, to by bol cool. Nie, to sa, ale počúvaj, keď máš tie tyčka, to sa dá. Keď máš tie tyčka, no tak dá sa to. No, nie, to tak, hopa. A teraz. No tak teď mě fakt zajímá, jak se dostanu na druhou stranu, já prostě nemůžu to nejde. Počkej, no tak vyskúšam to já, počkej, hop, tak. Wow, normálně jakým si urobím inventár, no tak to bude doba. To bude doba normálně. Počkej, já tu mám strenčku, kterou použijeme za zvláštních okolností, asi to ještě natěžím nějaké drevo. Není to nejtěžší, ale zase je to blbé. Wow, děkujem si, zlatý. To je lepší věci, jsem se nechal, že? Tak akože nehovorím, že mám zlé věci, ale joj, ale to je strašné, dačo. Počkej, ty si spadl, alebo kde si? Na, já jsem tady těžím stranu. Aha, dobré, jsem se zľakol, že si spadl. Moje nejoblíbenější klávesnice je momentálně S-ko, protože furt musím couvat, protože se bojím, že furt spadne. Máme nás někdo kouká. Počkej, ty po něm střeláš, dobré. Yeah. Já zastávám za středu. Au, moje bacha! Ne. Za to už. Počkej, já nemůžu fajčit. Zase tu. Dobré, zase ty pěkně. To bylo easy docela. Počkej, oni ho zastavil, vy? Ne, on spadl. Á, dobré, tak já tam vidím. Nebo není kdo ani hýbat nemůžem, chápeš? Já taky ne. Počuj, kebyže niekto nás utočil, tak povedz mi a ja nám dám strejčku, lebo strejčka to je fakt veľmi užitočná vec. Tak mohol som si ináč ku tomu dať webku, aby ste videli, že ako ja trpím. Počkaj, ja si myslím, že mohol ťa stačí tenhle pohľad. Úplne myslím, že dokazuje naši zúfa super degina. Wow, prešiel som to, bacha. Wow! Mne tam je niekto, počkaj, strejč. Ah, máš to. Ja sa jenom slyším udiať. OK, idem, teraz sleduj. Ja som umrel. Hop. Zabil som ho! Okay, ty si dead. Tak trošku. Môžeš ma spektatovať, prosím? Počkej, snažím sa. Ja zajdem pozdrav a tu je tvoja hlava. Ahoj, víta, ako sa máš? Počkej, mám spektovať ty s levou rukou. Počkej, ty... Áno. Počkaj, ja mám Ender Pearl, to je v podstate, že sa môžem na niekoho portnúť. Počkaj, ja si nemám tu. Tady bude! Nie, tam je jeden, áno. Počkej, hop. Áno, tam je to na mňa 50, hop! Áno, to bolo veľmi férové. Ale tak good game. GG. To bolo... Tam smajlíka, jak si dalo, čo je to tam. Počkaj, teraz ide toto 1v1, nie? Čauko, dobre, teraz si dám duel. A teraz to príjmiš. Tak, dobré. Dobrý, tak první úspěch je ten, že jsem dokázal se dostat do arény. Dobré, a teraz je, počkej, já si zapněm automatický sprint a jdeme. Oho. Nie. Počkej, já si potřebujem úplně odložit klavesnicu, no pojď. Co? Ty mi jak to že běháš, když jsi si odložil klávesnici, co to je? Ne, já jsem si ho dal jen ďalej. Ne. Je takhle. Počkej, kde jsi? Já nevím, kam utíkám. Počkej, idem. Jo, hit, mám hit. Wow, ústy. Predstav si, že by nás bohy spektuje, čo by si jenom myslel. Počkej, ale hitujem ťa nejak, neviem jak, ale... Dal by nám ban za to, že sme nejaký fejci, co do mňa pára. Dal by nám ban za extra cringe. Je takého, co na kveplej nechceme, takých idiotov. Počkej. Pomoh! Hop. Ty asi za chvilku dobiju myš přes tu. Já budem len klikač. Já nic nebudem len počkat, tak? Dobře. Ne. Wow. Hashtag combo vetap, aspoň vetap mi jde, prosím. Počkej ty Maško, já utíkám, pomoc.
To se vidět to někdo... Počkej, kde? Viděl. Nie. Ideme bez těch hilovacích supik, ano? Dobře. Wow, shit. Oh my god. Oh, pojď. Ne, ne, jedno srdíčko či tři. Ne, ne. Good game, ale počkej, to je cancer. To je strašný cancer. To se nedá. Ok, takže dostaneme cringe PvP Island videa. Pokud se vám video líbilo, zase dát palec nahoru, komentuj, video, subscribe kanál, můžete se podívat na Moonův kanál, nebo od Moona se můžete podívat na můj kanál, že no. Ale. Ty jsi udělal takovou reklamu úplně. Ok, dejte like, odběr či komentář. Já se vás budu těšit do videa, mějte se a ahoj. Čauko.